Sociální podnik FOVI SRO se dlouhodobě věnuje podpoře osob se zdravotním postižením, zejména těch s duševním onemocněním či jiným handicapem. Zaměstnávání těchto osob je důležitým krokem k jejich začlenění do běžného života a k rozvoji jejich schopností a sebedůvěry. Tím, že vlastně FOVI působí v různých oblastech, od gastronomie přes nějakou rukodělnou tvořivou činnost, až po ty lesnické a zahradnické práce, tak i ta nabídka pracovních pozic je poměrně široká. Aktuálně teda bychom potřebovali co nejvíce doplnit tým Bystra Čistá duše v Havlíčkově Brodě, kde máme až tři volná pracovní místa ve výrobě gastronomických produktů teplé i studené kuchyně. A máme tam i místečko do obsluhy zákazníka. V Pelhřimově bychom rádi uvítali nového uklidového pracovníka. Máme tam i místo v keramické dílně, v hlinecké cukrárně zase potřebujeme pracovníka do výroby cukrářských výrobků. Tady v Havlíčkově Brodě šicí dílna ráda přijme nového kolegu pro práci s textilem. Dlouhodobě se nám nedaří obsadit třeba pozice traktoristy, která je trošičku specifická v tom, že tam potřebujeme už nějaké vlastně předchozí zkušenosti s obsluhou toho lesního traktoru. Lidé se nemusí bát přihlásit na tyto pracovní nabídky. Personalistky jsou připraveny se s každým zájemcem setkat a najít pro něj vhodné pracovní uplatnění. Krom právě těch administrativních pozic třeba nebo nějakých výrazně odborných pozic, my nemáme žádné speciální požadavky, co se týče vzdělání, ale důležitá je pro nás hlavně spolehlivost, pracovitost, zodpovědnost a hlavně vlastně chuť pracovat a chuť učit se novým věcem. Protože moc dobře víme, že pokud ta práce člověku dává smysl, baví ho to, tak vlastně potom dokáže dosahovat úžasných výkonů a to bez ohledu na to, jestli má nějaký handicap nebo ne, protože vlastně většina na těch našich pozicích teda pro osoby se zdravotním postižením. Pro podporu zaměstnanců na pracovních místech vytvořil podnik i speciální program. My jsme vlastně v loňském roce zavedli takový program péče a podpory zaměstnanců. Původně teda fungoval tady v Brodě na dvou provozovnách, aktuálně ho teďka rozšiřujeme na další provozovny v Havličkově Brodě, Pelřimově a Humpolci. A vlastně každá ta provozovna má k dispozici vlastního personalistu, který se věnuje každému jednomu zaměstnanci formou nějakých pravidelných setkávání a rozhovorů. Ta podpora je intenzivnější samozřejmě během zácviku. Nicméně ta podpora nekončí tím zácvikem, ale vlastně pokračuje dál ze strany toho personalisty po celou dobu trvání pracovního poměru toho zaměstnance. FOVI se také snaží neustále zlepšovat pracovní podmínky a atmosféru na pracovišti. Proto pravidelně provádí průzkumy spokojenosti mezi zaměstnanci. Díky nim získává zpětnou vazbu o tom, jak se lidem v podniku pracuje a kde je prostor pro zlepšení.